Dobrý den. Co je to finanční plán a proč by ho měl mít každý, kdo vlastně nechce být jednoho dne překvapený? Není nikdo, kdo by se měl o vaše finanční blaho zajímat víc, než jste vy sami. A proto vám dneska ukážu 9 klíčových bodů, jakým způsobem sestavit finanční plán a jak se o něho starat. Hlavním důvodem, proč si vytvořit finanční plán, je to, že vám může pomoci šetřit, že vy si ujasníte to, co vlastně chcete dosáhnout a umíte zaměřit tu energii tím správným směrem. A je to také o tom, abyste si ujasnili, jaké máte dlouhodobé životní a finanční cíle, abyste je měli někde sepsané, tak abyste jich mohli vlastně v průběhu toho života dosáhnout. Takže z toho, co jsem řekla, si myslím, že už začíná znít to, že finanční plán je hodně důležitý mít a proto by stálo za to, aby si vlastně každý udělal čas na to, aby takový finanční plán si buď sám vytvořil, případně pokud prostě vůbec neví jak, i přesto, že vám dneska řeknu nějaké rady, tak se spojil s nějakým odborníkem, který mu pomůže finanční plán vytvořit. Jak vůbec na to, abyste takový finanční plán zvládli si vytvořit? Tak předtím, než vlastně vůbec začnete, tak připravte seznam všech věcí, které chcete dosáhnout. Jde vám o finanční cíle, jde vám o ty životní cíle. Další z položek, kterou si musíte uvědomit, že by takový finanční plán měl obsahovat, je měsíční rozpočet. Vy byste měli znát svůj měsíční rozpočet, měli byste znát skladbu svých výdajů, skladbu svých příjmů a ideálně možná si i plánovat, jakým způsobem ty příjmy budete zvyšovat v budoucnu. Rozpočet by samozřejmě měl být přebytkový. Jde o to, abyste měli z čeho vytvářet jak rezervy různé, tak abyste měli z čeho případně investovat. To, co byste měli mít připraveno, je přehled vašich dluhů, přehled toho, jaké máte úvěry. Zároveň byste měli mít představu toho, jaké výdaje vás v budoucnu čekají. Mluvím o takových těch velkých výdajích typu čeká vás svatba, čeká vás 3měsíční dovolená po světě, čeká vás dítě. To jsou všechno velké výdaje, na které je potřeba se připravovat. Zároveň byste měli znát, jaké jsou vaše pravidelné výdaje. To jsou takový ty roční nebo pololetní typu pojištění majetku, pojištění auta, různé kroužky, které víte, že vaše děti mají, případně třeba vaše sportovní aktivity. Koníčky. Měli byste vědět, a o tom už jsme se taky bavili, jak na to, v jaké výši by měla být vaše finanční rezerva. Měli byste si v hlavě ujasnit, kolik byste potřebovali v době, až budete v penzi, tak abyste prostě mohli žít v pohodě, abyste si mohli vlastně dopřát to, co v té penzi si skutečně dopřát chcete. Měli byste se také zamyslet nad tím, jaké typy pojištění vůbec potřebujete. Protože pravdou je, že pokud člověk je sám a nepotřebuje úplně někoho zajistit, kdyby tady náhodou nebyl, tak životní pojištění je sice potřeba, ale v úplně jiné skladbě, než pokud má tento člověk rodinu. Hodně důležité si uvědomit, jaké v tuto chvíli máte úspory, kde jaké máte, jestli máte nějaké cennosti. Další věc, kterou je potřeba trošku zrevidovat a uvědomit si, co kde máte. Máte někde nějaký penzíko, už máte nějaké investice. V jaký hodnotě ty investice jsou, v jaký hodnotě je to penzíko. No a pokud máte ten seznam věcí už hotový, tak nějak tušíte, co vlastně chcete do toho plánu zapracovat, tak je potřeba si ještě v rychlosti uvědomit, pro koho vlastně ten plán děláte. Děláte ho sami pro sebe? Děláte ho sami pro sebe a pro svého partnera? Nebo už se tam podílejí do toho plánu i děti, případně třeba vaši rodiče, o které očekáváte, že se v budoucnu budete starat. Teď, když už tohleto všechno máte hotový, tak tady máte 9 bodů, které je dobré naimplementovat do toho, aby ten plán byl v pohodě a v pořádku. Za prvé, ten seznam cílů, který máte, by měl vlastně být naprosto specifický i měřitelný, tak abyste vlastně v průběhu času mohli kontrolovat, jestli jich dosahujete, jakých dosahujete a jaký máte progres. Druhým bodem je, že si vlastně naplánujete a jasně zaznamenáte, jak vysoká by měla být vaše finanční rezerva. V jaký výši by ta finanční rezerva měla být, jsem vám vlastně říkala v jednom z předchozích videí, takže se můžete klidně na ní podívat. Zároveň si připravte představu o tom, kde budete mít ty vysoké výdaje v budoucnu, typu, o kterých jsem mluvila, svatba, dítě, velké cestování. Třetím bodem, na který byste se měli zaměřit, je, že se zaměříte na své dluhy a na své úvěry. Měli byste si udělat jasný plán toho, jakým způsobem vlastně ty úvěry splatíte. A ideálně co nejdřív.
protože každý dluh je bohužel moc drahý na to, abyste ho nesli dlouho sebou. Prostě zkuste se ho zbavit co nejdřív, abyste si mohli začít plnit své sny a cíle. V bodě 4 byste si měli nastavit a uvědomit, jakým způsobem chcete investovat na své dlouhodobé cíle. A jde o to, abyste si ujasnili, zda chcete investovat do akcí, do akciového portfolia, do jiných typů aktiv, jako jsou dluhopisy, nemovitosti, nějaké alternativy. Pokud to bude zlato, pokud to budou komodity, pokud to bude krypto. Tohle to všechno byste si měli uvědomit a měli byste se zamyslet nad tím, v jakém zastoupení, které ty typy aktiv tam budou. V 5. bodě se zamyslíte skutečně nad tím, co všechno byste měli mít pojištěný. Jde o životní a úrazové pojištění, jde o pojištění majetku, auta, jde o pojištění například podnikatele, nebo také o pojištění zaměstnance. Bod 6 pokrývá plán a vašeho šetření na penzi. Tam byste si měli uvědomit, kolik v té penzi chcete brát, tak abyste byli prostě v pohodě, tak abyste si mohli naplňovat své cíle a abyste prostě mohli žít plnohodnotně. Aby se nestalo, že budete do důchodu, do penze, to je jedno, a zjistíte, že vlastně musíte obracet každou korunu a spoustu věcí si nemůžete dovolit. V bodu 7 byste se měli zaměřit na to, jakým způsobem svůj majetek, až tady nebudete, rozdělíte. Měli byste mít vlastně vytvořený nějaký plán dědictví. Bod 8 pokrývá vlastně takovýto uvědomění si, jak často ten finanční plán budete revidovat, jak často se jim budete zabývat. Protože co si budeme povídat, finanční plán není statický, měl by být dynamický a měl by odrážet vlastně změny ve vašem životě, ve vašem životním stylu, v tom, že narodilo se vám dítě, je potřeba to zakomponovat do toho finančního plánu. Případně jste se rozvedli, případně vás povýšili. Prostě cokoliv, co vám změní život a má dopad na váš finanční plán, je potřeba to zapracovat. Bod 9. Pokud už takový finanční plán máte, tak je potřeba ho dodržovat. Je potřeba se jim řídit, měl by to být vlastně takový váš průvodce, něco, co vám pomůže si na začátku ujasnit to, co chcete, v průběhu se koukat, jestli se vám to daří dosahovat, případně teda ty změny vaše zaznamenávat. Měl by vám pomoct v tom dosáhnout toho, co vlastně v tom životě chcete. To bylo vlastně 9 klíčových kroků k tomu, jak si vytvořit finanční plán, jak se k tomu vůbec postavit. Já chápu, že jsem vám dneska řekla hodně informací. Je to dost komplexní. Každopádně, vy se toho nebojte. Samozřejmě jako u všeho, pokud se do něčeho chcete pustit, začněte tím jedním malým krokem, prostě jenom tím třeba, že si sepíšete to, co byste chtěli. A pak postupně nabalujte další a další kroky, tak až se vám povede ten finanční plán si sepsat a ideálně potom i naplnit. Mějte se krásně.